Ahoj, babi, volala jsi mi, co jsi potřeba. Ahoj, Ondráčku, prosím tě, představ si to, babice, už je mnohem líp. Teďka mě to volají z nemocnice, já mám takovou radost. Tak to je super. Ahoj, mami. No ahoj, tak co vysvědčení? No, jak jsem si myslel, 4 3, no jedna ta 4 a pak tam samý 2 a 1. Tak dobrý. Jo, a ještě jsme vlastně dostali ty přihlášky na střední školu. No tak ty mi nech v obyváku na stole. No nazdár! Tak co známky?